Já se přiznám, že jsem byla pozvaná několikrát a nikdy jsem neměla jakoby pocit, že se stalo něco tak výjimečného, co bych chtěla panu Krausovi říct. Takže až teprve teďka s novou deskou mě to tak jako přišlo, že už nastal ten čas správný. A tak mám radost, že jsem tady. Vůbec netuším, že na cokoliv jsem, ani jsme si neříkali, jako co by, nebo co by ne, nebo tak. Já to nechám na něm a budu doufat, že bude laskavý. Mě by zajímalo, jestli si někdy vzpomene na tu pohádku, kterou jsme společně točili. Tam hrál i jeho syn David a hrál prince a byl úžasný. No a pan Kraus tam hrál takového morouse a ta pohádka se dává pořád do kolečka, ale zajímalo by mě, jestli si na to někdy vzpomene. Ne, já se těším. Já jsem tak jako vždycky taková, jakože... Když je malinko ta tréma, tak je to lepší, protože člověk není takový jakože bohorovnej, ale... A možná mám trému trošku. Já přeju, ať ten večer dobře dopadne, tak se vydaří. Děkuju, pokud nebude zabředávat pan Kraus do nějakých osobních rovin, na které já neumím odpovídat, tak to bude super. Děkuju. Taky děkuju.